To stejně přes sebe mám nevěří. Když teď mám kde? Škoda. Babi, ale když tam potom si věří, to se divím, že to budeš mít chvíličku volno kouknout na to už když se vyjede. Viděla, co mála, dobré? Prosím. Jasně. To dobré nebo jsme sestávaný? Dobré, ne? Taky tam. 50 na 50. Kurva, co tady? Byl komboj, byl větší komboj jak komboj válce. Kurva, a jenom jsem tam přijel, tak mi každý říkal hello na babu. No vy ne, hlavně, že vy ne. A jak jste no právě, a vy ne, vy jste potom ještě od nás mít málo a jeli jste ještě. Tak já jsem vás tady chtěl přivítat dneska za takového krásného slunného dne všechny. Jsem velice rád, že jste teda přijeli opět ve velkém počtu. Chtěl bych předem, jakoby, abyste věděli, není to všechno samozřejmě moje zásluha, je to zásluha i
Tomáše tady, jestli by teda jste přišli ke mně, Karel Pařenica, Paradise Ranch, tady 2 zástupci Paradise Ranch, jestli by taky mohli přijít k nám, Peťa Ile a takový lidi, kteří jistým způsobem, každý samozřejmě pomáhali, něco vyrobili, dovezli, dali jakoby do těch cen, i do toho jídla, pití, aby to tu prostě stalo za to. Zdravím mojho kamaráda odsaď z dálky, on ví, zamávej na mě, to je jediný vozíčkař, který se každoročně objeví na naší akci, tak za statečného hrdinu. Jinak takové technické dotazy, prosím vás, když tam někde pojedeme, snažte se jakoby, ať se nedělíme, jo, budeme přejíždět přes jednu cestu, jakoby hlavní, tak se snažte potom, ať to prostě odsejpá, ať jedeme jeden za druhým a ať je to takové nepomalé, nemusíme cvalat nikde, jakože by to byla nějaká hruza, ale ať je to prostě trochu svížné, jo, ať se úplně nelezeme, prostě, mě by to nevadilo, ale třeba Arnoš by to nepřežil. Takže snažte se prostě dodržovat nějaké ty pravidla, ať tam někomu neděláme škodu a takové ty věci. Ať někdo nepadá, ať se někdo nezraní a tak a to by asi bylo všechno, ne? Jo, ne poza setem, ale to je jasné, tomu se budeme vyhýbat a to prostě pravidla jsou takové, líška jede první, jak je to u nás. Líška jede první, před líšku se nikdo nedostane, já jsem master, já jezdím zepředu, zezadu, kontroluju prostě kde co, když by měl někdo nějaký problém, hlásí to mi, já mu pomůžu. Pokud je to chlap, nechávám ho na místě, pokud je to nějaká slečna, se trvává. Takže přeji vám, ať vám koně jedou, lovu zdar a podobně a o 11:30 vyjíždíme. Takže pomalu ke koním, nasedlat, dát to trošku dokupy. Tady na tom poli, prosím vás ještě, vyjedeme ven z ranče a na tom poli si uděláme takový nástup jenom s těma koňma, ať nás můžou vyfotit, ať zas není, že bychom tu měli 30 koní a říkáme, že jsme byli 35. Jo? Tak nazdar, zdar. Máš to, Terko? A prosím, když mi to ven. Co máš valacha nebo? To je kobela. Lajna, my už máme lajnu. A jak tak valaština? Tak jdem. Ostatní budou na pravou ruku. Aha, moment. Prosím vás, doufám, že všichni máte ten lot v té řadě. Je to i skrz toho, že jsme pojištěni, jo? Chci taky připomenout Tchana od Petě Bavera, který tento týden zemřel. Byl to opravdu veselý člověk, který chodil na všechny koňské akce, ačkoliv na koni nejezdil, tak se těchto akcí zúčastňoval. Byl to takový chlap štramák, tak prostě Peťa Baver měl takovou nějakou nehezkou událost v rodině, bohužel. Takže zdravíme Peťu do nebe. Peťo, ahoj. A už můžeme jet, odebereme se teda a jedem. Takže doufám, že všechno bude v pohodě, všechno bude v klidu a díky, že jste dojeli.
Přejdeme tu hrát, a oni jsou na druhé straně, víš, že? Já nevím. Mi dělal totiž auta kamoš, Peťa Kubanek, mi dělal auta 15 let český, co jsem měl. No a takové věci, co nedělá, víš, jako říkáče nebo automat, tak to vždycky někomu vozí. To vozí, jak... Hej, kapíš to, že já si to vydám? Může si za to sám. Ještě krok. Neskočí. Neskočí. Co? Třeba měl 2 kg suchého, 2 gram suchého masa. OK. A Klaudian, protože nedal na... Víš, co to je? Chce někdo koblížek, svárek? To je Tereska. Tereska je to. To má Renek všechny před sebou. Další kolo. Je.
pěkný večer. Ten česnek byl. Já taky ne, že já to tam seřadím.